Obsahem páté lekce je dokončení mapy z předchozí hodiny a novou látkou budou přídavná jména a jejich použití v závislosti na rodech. V minulé hodině jsme si nachystali fotky a buď už v té minulé hodině nebo v této hodině uděláme mapu, jako je tato v dominu. Zároveň s tím opakujeme. Ptáme se, co to je? To je tělocvičná. Ptáme se, kde to je? Je v prvním patře. A tak dále. Novou látkou budou přídevná jména a jejich použití. Potřebujeme dětem sdělit nejprve obsah, nikoliv gramatiku, respektive význam slov. Začněme barvou. Můžeme postupovat jakýmkoliv způsobem, tohle je příklad. Vezmu si tři předměty, které mají stejnou barvu. A říkám: Zelená, zelená, zelená postupuju po třídě a ukazuji jednotlivé předměty, až se spojí dětem, že jde o barvu. Jakmile je jasné, že je to zelená barva, případně jakákoliv jiná, zapíšu na tabuli. Zelený papír, zelená pastelka, zelené lepidlo. Odtrhnu jednotlivé koncovky tou barvou, kterou jsem předtím použil při přiřazování rodů. Potom vysvětluju další barvy, to už je mnohem jednodušší, protože děti už ví, o co jde. A můžu přidat další přídavná jména, například nová, velká, malá, stará, mladá a tak dále. A přiřazuji vždycky k těm jednotlivým předmětům, které jsou zapsané v té tabulce. Všechno si zapíšeme do sešitu opět formou rozhovoru, které si potom procvičíme. Pro starší děti už používáme opět gramatickou tabulku. Ale vedle tabulky je napsaný jednoduchý rozhovor. Jaké je lepidlo? Lepidlo je zelené. A tohle pro všechny rody, a místo toho objektu tam máme tři tečky. A ptáme se na jednotlivé předměty. Vypadá to, že toho bude na jednou hodně, protože se děti musí naučit všechny barvy, velký, malý, starý, nový a zároveň si zapamatovat ty jednotlivé koncovky. U slovanských dětí to nebude takový problém, u neslovanských dětí trošku snížíme počet nových slov. Na závěr lekce můžeme spojit předchozí hodinu s tou současnou. Mladší školní děti to můžeme udělat následujícím způsobem. Ukážeme tělocvičnu a ptáme se. Co to je? To je tělocvična. Kde to je? Tělocvična je v prvním patře. Jaká je tělocvična? Tělocvična je velká. U starších školních dětí můžeme chtít celý souvislý projev. Takže na tabuli napíšeme otázky. Co to je? Kde to je? A jaké to je? A rozdáme jim fotografie těch místností a necháme je odpovídat na otázky. Je tělocvična? Tělocvična je v prvním patře. Tělocvična je velká.